teď to musím, teďka tam Tomáš tahá sám. Víte, ten můj Ukrajina, a já ho ještě nemám do toho. My někam jedem. Je někdo způsob schovaný, to byla. No, tam zabil, už tě srál, vole. Tak takhle nějak to vypadá, když se Oron balí do Brna. Jo, kytarista, který potřebuje prsty, už je nemá, vole, protože si je rozmrdl o tyto ty koberečky. Takže pecka. Takže přátelé, den nula začíná. Bych natáhl prst, ale on mu nejde. Tak ho podlož něčím. Se snažím. Den nula začíná, držte nám palce. Za chvilku vyrážíme. Já bych hlavně řekl, že problémy na D1 začínají už v Lounech, jo? A Munzen honí do svého posledního zaběhlýho psa, víte? Takže ono jako opravdu s tím dnem, i když je to den nula, jako musíme s tím počítat, víte? Normálně si nás zabřel, ty vole! Já bych jako chtěl předejít některým fámám, ale to je to, že mě utek snad pes a já ho hledal po vsi. Není to pravda, ale nevěřte všemu, co se říká, prosím. Sněžnej pes je sněžnej pes, málo platný. Ohlas, jak říká, své dny zásoj. Pak se... Co ty kameru ještě pozorám? Jo, světla na mě. Takhle starýmu člověku. Kde se nestydí? Tomu nerozumíš, to byl účel, to měl být efekt. Čum na to prase. Pojď si tady lek, ty vole. Ty kurz mi píču. Ty vole, ty vole. A bych papnul jednoho divočáka. Tradiční místo, ty tradiční zastávka. Ty píše tradicionále, já budu překládat. A to mi je hřiště. Aby doma rád ty dní, děti v domově to říkali, máme kačenky. Ale jinak jsme úplně normální. Ano, tak samozřejmě to úplně normální. Ty jsi za zlejnou. Ty vole, možná i jo. A vidíte dva vrcholový sportovce. Jsme vyloženě. Jsme v tréninku teď. Máme teď regenerační fázi. Já jsem omlíkli a jak vidíte, že strávili příjemný chvilky. Král. Marně hledá cestu zpátky, rychle ztratil směr. Nazdar, mistře. Nazdar. Ahoj, ahoj. Už zdrav, zdrav. Kubrte. Tak. Cítíte, jak to tady hezky voní? Nebude. Počkej, až půjdem odjíždět, vole. Nebude. Candy Pearl. Přezujte si. Ano. Vysátě ten hlasovol. Ano. Já ty si upízal kvůli rámy, jo. Takže den nula je za náma, v uvozovkách. Ano, tak. A... teď přijde to nejhezčí na dní nula. To jsem já. No tak to se ví všeobecně. Závěr dne nula. No je. Mám říct, co se bude dít. Pokud se nepletu, tak by se tohleto ještě mohlo dneska nazvučit. Ano. Což je tohle. Což je plán. Což je plán. A my zatím ochutnáváme různý delikatesy. No, destiláty. Taky. Chmelové destiláty. Nějaký papání, klobásky, tohleto. A rekognoskujeme terén. Má to tenkrát, vole, Adventure Ball, jsme má ten pořád. Ano, tady. Jo. Pestilec, MTV. Taky je skvělý, že tu slyším to manže. Jsem Speedy Gonzalez.
les, však radši bych zales, tam, kde je nejbližší kojotí nora. Však nehledě k tomu, že jdu spíkat domů, mě vylíží krása seňora. Ole! Mexiko, Mexiko, sombrero, sombrero, papa! Tak se šlouchej, je ty, tak se křič na něj, jsem já, výhoda, hlavně když víme o tom, že vlastně kuchař vaří fakt kvalitně a chutně. Ale zatím jsem od něj měl akorát špek a samuraje, protože si každý tak nějak vaří sám. A ta sekana. Ale není od něj, no. On jí koupil a málem sežral, než jsme odjeli, víte. Bopatička je svině, veď, vole. Bopatička je svině. Tak Viking, musíš teď říct, co se odehrálo. Já tě nechám chvilku si balit, ale povídej, co jsi teď dělal? Co by se odehrálo? Máš nějaký trioly, že? Občas. Je to tak? Moment. Moment. Toč to, toč to. Trioly, že? No, to jo. To jsou taky trioly, že? Ano. No jo. Mám se to tady na mě nachystal. Toč to, mě tě. Tak já jen aby byl v obraze. Ano, ty přechody vlastně tyhle prostě dva na začátku a poslední závěrečný je ve triola. Ty tam prostě budou. Ty tam prostě budou, ano. Jak dělá chytrýho, ne, že ví, co jsou to trioly. Nevím. Eštingec, vole. Abys pak nedostal za uši, ty čuráku. No to prostě tam nastavil, tak jsme to tam... Co jste přenesli? Přesně, no. Můžeš teda říct, že jsi, vole, nabouchal první song? Jo. No. Dobrý, no. Tak. A já si jdu zakouřit. Tak jo. Toto kopicí mohla, teplá jídla, 30 minut, dobrý tohle, zalije nudle, takový měkký, dobrý, nepálí, akorát dobrý. Furkesa, ale tohle, to nekupovala, schůdala, patke mohu nekupovat, to není dobrý tohle. A toto kontra utrh prdel, tohle bude dobré. To bude popíči kotol, vole. To ti zrazu odjebe dekel. Ale patke má ho nekupovat, ne? Patke má ho nekupovat. To chutnalo jak tea tree olej, vole. Patke má... Tea tree olej, vole. Patke má ho. Patke má ho. Prosím vás, než si dáte do huby sýr, řekněte nám v krátkosti, co se teda dneska dělo. Sýr musí plavat. Sýr musí plavat po první řadě. To přejeme dobrou chuť všem. Volpej nemá hlad, tak si dal to nejmenší. Ty mi v krátkosti mě řekni, co jsi dneska vytvořil teda za bicí, kolik songů a jak to šlo. Tak já nebudu říkat, co jsem vytvořil. Já řeknu, že Oron má za sebou 70% nahraných bicích na novou desku. Zítra se to domajzne, maximálně dopoledne. A nastoupí
Páni se sladkýma dřevama. Budou se dělat kytary, pak basa. Děkuju. Kytary, basa. Děkuju. Za chvilku je to i o tobě. Taky se přidám později. Přeju vám všem kluci dobrou chuť, my to zapijeme a budeme pokračovat. Tak začíná nám den dva. Den dva to je... Můžete se podívat, jak máme hezky dneska. Říká Peťa, že bude hezky, tam je teplo. Jo? No. Messerschmitt. Messerschmitt. Messerschmitt z Brna. Dobré ráno, vole. Kukr to. Na piano. No. Budeme pracovat. Chodíme za šebro něco. Jo, a to jste nevěděli, zrušili nám Ťamana. To jsme ještě neřekli. To jsme neřekli, zrušili nám Ťamana. A to je pičou ke zdi, vole. Protože musíme chodit kurva daleko. Máme povar muže. Ale zase jsme to národně změnili, protože jsme chodili Vietnamcovi a teď chodíme k Ukrajinkám, takže je to takové multikulturní. Volá, ale nic tam není do píči. No. Měli tam i rohlíky. Takže my se za zvuku našich kamarádů z In Flames půjdeme podívat, jak to vypadá ze ve studiu. Jak si to adaptoval, ne? Kamarádi z In Flames, jak když s nima chodíme kalit. Ale máme rádi. Milujeme. No, my s nima ne, ale oni s náma jo. My jsme v podstatě. Oni ano. Mám hotovo. Ano. Mám hotovo, balit se to nebude, protože v jednu hodinu sem přijde mladá slečna Berenika Ondráčková a poprosila nás, aby si mohla bouchnout do bicí. Aha, vidíš, to je pěkný. A nevyhovte takový příjemný malý slečně, že jo? Takže si sem tadyhle přijde plácnout. No každopádně já mám hotovo, lidi. Výborně. Podívejte se, Tomáš už tady se připravuje na své věci. Dobrá práce. A ty děláš co, kluku? Já si tady leštím šulína. No. Spíš ten pražec udělej, no. Obuješ nový struny, jo? Yes. Je to tak? No a bude se připravovat Milda. A tímto vlastně předávám žezlo hlavního nahrávače jemu. Bude se připravovat Milda. Milda má... To už musí být připravený dávno. Milda má připraveno, to vidíš, se podívá za sebe, tam už jako stojí bach krásně. Vovnutru už čeká... Vovnutru už čeká, jaké son. Trsátka jsou na svém místě. Nazdar, Zendo. Nazdar. Jace son. Řekl jsem z Dendo. To nevadí, ale on nemá nás Dendo, víš? No já vím, už mě to měkne. No, tak... Takže Tomáš přezuje, mezi tím ty už si Eremy. Já naladím. Ty už si Eremy. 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 Arch Enemy. A jdeme na to, jdeme na kytary. Tak. Řekneš něco moudrýho. Taky. Zkus nějak jako hlubokýho něco, víš? Humus. To máš na těch pračcích, to je pravda, jako. Nemore, co mi to tam žereš, ty vole? Mick Mars? Mick Mars odpočívá. Já se soustředím. Soustřed se. Tak co tě bolí? Jdeš něco sníst, nebo vypít, nebo... Neříkej hlavně, že jsi plesnivej. Gorgonzola. Gorgonzola. Sedni ricotta. Sedni si, vole. Sedni si, co dělá. Buď a vyměň, vole. Píči, vole. Píči, vole. Taky ten Gorgonzola, nebo to říkal, že to je sejra, víte? To je sejra. No. Ten se táhne jak ty syrečky včera v krajpě. Nivovitého původu. Nivovitého původu. Charakteru. A taky máš takovou barvu? Ještě lepší. Co by hrát, se ti ty vole, taky. Mě už normálně se potí víčka z druhé strany, vole. Na zdarově. Teda, takhle se to neříkal, ne vlastně. Skol. Kyle. Music. Víte. Ty vole, tam se hajluje vedle, ty vole.
Jo, tak ty mě zbudíš, vole. Mick Mars, co je? Ty mě jako zbudíš, buzerante, a tady se furt nic neděje, jo. Oni tady furt rovnajou, jako jo. Ty, už tady spím 4 hodiny a furt nic, vole. To jsou keci, jaký ty nemají jak to říkáš ty, přestaň pízdi. Co pízdíš, vole. No, to. To je bestie. No, tam ty si jako nabrušenější trošičku, ale... Ale jako je hudnější. Máš to čtyřikrát. Že ta jedna, že byla jinak, za třetí. Máš to čtyřikrát. Jo. Kluci, co děláte? Píčo, dřusák zmrt, ty vole! Ale myslím si určitě dobře, mám ti věřit. Mně se to ti zdalo, že tam hrál něco jinak. Já bych mi věřil bych sám sobě si. Věř si, to víš, já se omlouvám, jo, kdyby to tak nebylo náhodou, jako. Věř si, nikdo jiný za tebe věřit nebude. Co děláme? Děláme... Song číslo dvě. Ano, nebudeme jmenovat, ale zatím... Teď jsem si jako kákl do textilu. Já myslím, že ti to dá, ale... Jo, děkuju, jsi hodnej. A já jsem si říkal, že by to mohlo být kousek. A pospíš si, já už chci zpívat. Jo, tak promiň, já se omlouvám. No, aby vám bylo jasno, tak Milan teď dohraje tu kytaru a já se asi do toho nejspíš opřu. Tady postavím se, tady si vemu tohle, tady to zapnu, tam tento spustí a do koně moje hyje. Jsme o tom ty kamarády, chce se nám domluvit, že si budeš mít do nějakého studia. Uvidíme. Studio kamaráda, jako ne. Studio kamaráda, přesně tak. Vyndej ty kakarády. Tak pojďme. A víš co, to šlo bez kamaráda. Obávám, že se to tady zahrál trošku jinak. Jo, já jsem to také chtěl. Tak, tatínku. No. Jak to je teda? No, ty půjdeš zpívat dneska. No, už já už se těším docela jako. Chci slyšet, jak to bude znít v kompletu. V kompletu. Teda nebude tam Tomáš, ale... To ještě nikdo neví, ale... Ty vole, to se jak se... Je to pěkný, je to pěkný. Když to vidíte, jak to vzniká, ty vole, vlastně pod rukama pěkně. To... Roste to. Z toho těstíčka, prostě fakt ta vánočka, nebo ten... A už to voní z té trouby. Fakt jenom nasypat nahoru ten kmín, na ten pecent. Je. A nevím, jestli se mají těšit víc ty lidi, nebo my, ho. No, my se těšíme první, veď? My se těšíme první, to jsme udělali. To je jasný. Co tu děláš, Jirko? Nudím se. A bolí to, ale. Ale vypadalo to jako, že to je příjemný, ale. No, ale. Musím trošku se rozhejbat, víte? Jiří, jdeme na to. První konečně, vál. Konečně. Já už jsem tady byl jak, vole, vlčák v kleci. Těšíš se? Těším se a potřebuju to slyšet, jak to bude znít, pak dostanu takový ten dobrý pocit z toho, že to funguje a pak už to bude. Nemusíš se strachy dřást, nemusíš utíkat, já tu budu pevně stát, jsem tvůj přístav, jsem tvůj hrad. Tohle je ono, no. To je celý. Jak celý? Protože to jsou všechny nástroje. Víš, rozumím, podle mě to dá. Dobrý, jestli to líbí, já jsem spokojený. Super, já taky. Jdem něco dělat. Já taky. Jsi mojí zlatý, já bych potřeboval... Ty vole, je tam latence, Zdenku. Je tam půl vteřiny. Minimálně. No, jsem se tě ptal, píčo, vole, je tam pár milisekund, to je to znát? Ty vole, ten debil ani neví, že zpívá latenci, ty vole. Je to to možné? Mě pár rozčilo, že to točíš. To se ti jenom zdá. No. Když to nekreslím si... Ne, to se musí nakreslit. Jo, takhle. Ale jako nemůžu to kreslit jako detailový vokál. No jasný, jo? to ne. Jako vždycky, ale... Jo. Ale že to kreslení tomu přidá... tu špínu. Ale tohle se mi líbí, ale... Vždyť to... je to kurva dobrý! Já tě budu...
Mrdám to! Já to budu pevně sát! A myslím si, že by to mělo být vidět a mělo by to být asi i slyšet, protože... My vlastně to můžeme říct, že vlastně to byl jakoby nápad a zároveň si myslíme, že to má smysl, že opravdu to přinese jakoby poselství. Byl nápad něco udělat, něco vám vlastně ukázat, nejenom jaký jsme hovada, ale jak to vlastně doopravdy pozadí, je. Pozadí. To pozadí, přesně tak. A není to jenom u nás? Tady... Ne, není, protože přemýšlíme, že to prodáme český televizi. Ale to není jenom o tom... A pod kilo nejde. Ale není to jenom o nás, je to o všech těch kapelách a o všech těch lidech, ke kterým vzhlížíme nejenom my, ale i vy. A je to o tom, že prostě ať je to my jako Around, ať jsou to Inner Sphere, ať jsou to Reform, ať jsou to Trivium, ať je to Inflames. Ať je to prostě světová kapela, anebo kapela ve sklepě. Přesně. Tak je... Jak bych to řekl co nejlíp, aby to jako každý pochopil? Prostě je to... Je to těžký. Je to těžký. Každý, když tomu nedá prostě to, co potřebuje, tak to prostě nevznikne. Je to těžký a dát... Když tam není tohleto... Srdíčko. Tak. Já myslím, ale že nemám. Ne. A ty máme taky rádi, víte? Hlavní nepřítel. Hlavní nepřítel. Ne, bez srdíčka to samozřejmě nejde, ale je spousta lidí... Ve zkratce chcem říct, že je to spousta práce, ač není třeba vidět. A času. Protože 4 minuty si poslechneš, ale to, co je zatím, spousta lidí neví. Ale že to stojí 20 hodin práce, to už nikdo neví, přesně. A, času, peněz, energie. Jako to všude píše se dneska, tak já to tady zmíním taky, ať je to taky kliše, ale podporujte kapely, kupujte desky. Protože, choďte na koncerty. Choďte na koncerty, protože ty kapely to kurva nedělají zadarmo. Hmm. A není to zadarmo. Nazdar, 6.3. středa. Podívej se, jak vypadám, ty vole. Dobře vypadáš, vole. Teďka jsem dostal technický KO, ty vole, od songu, který jsem si teda takhle vymyslel a udělal. Není to technický KO, milá. Nechci tady hladit ovar, ale myslím, že jsi se s tím popasoval. A je ráno, vole. Teď jsi vstával, jako máš tady dělat výkony. Ty vole, ale... Takže klobouk dolů. V tempu 245 fakt nechceš, ty vole. Takže já děkuju, song za náma, teď mě čeká další. Pak přiřazuju ty, basa, dohraju poslední song a budu free, takže pecka, těším se na to. Jaká byla tohleta, mistře? Tohleta? Vyčerpávají. Jděte na to, boys. To se úplně vyčerpám. Jděte na to, boys. Jo, pracovní deska, tak počítač obsluhuje, pan je baví. Ano, protože já jsem ten... Sofistikovaný. Sofistikovaný, já bych to řekl. Ajťák. Taky technicky softwary, tyhle ty všechny věci, já vám to nebudu vysvětlovat, je to zbytečně technický, jako nechci vás tím zatěžovat, jako zakouřit ty mozkové, já tady vidíte, jo. Jako ty předpokládáš, že všichni více, USB, porty, to samozřejmě. Externí disky, že jo, grafika, jo, procesory, to nebudu. Co jsi říkal, tam se to odehrává, tam se běžte podívat, tam to stojí za to. Tady ty holčičky už jsou asi tak 15krát nahratý. Moje podpážo, Zdeno, moje. Taky, podívej ty vole, proč já tohle vždycky vyndám, takovouhle píčovinu. Moje podpážo. Já vím, ale to zapalo bych si to taky jako nastříkal, že jo? Tak teď musím zase říct takhle na kameru, že hezky voníš, jo? Ocením, jako, že jo? Čekal jsem, kdy tomu dojde, jako. Kámo to už neviděl, víš tohle, vole. To zpostrovalo na celou dobu. Ale takový talent na to mám, ne? By se dalo říct. Já myslím, že 4 bys tam měl mít. Ale musím konstatovat, že tohle je přece jenom jako milosrdnější než ten song předtím. Fakt, jo? Je to taky cvrkot, ale je to milosrdnější. Tvor je píčovina, no. To není píčovina, vole, jako... to je veledílo. No. Ale píčovina je to rád, vole, no. To... Prosím, tak já se taky ukážu, že furt točím a pak tam nejsem, vole. Mě nikdo nespovídá. Puc mi toho, řekni k tomu něco. Tak co mám říkat, když ty nahráváš kytaru teďka? Ty vole, nevím, nějaký tvoje pocity, ty kochuju. Pocity jsou skvělý. Jako,
Teď se dělá kytara a ten kluk to vlastně dělá dobře, no. Počkej, jako jak... Kde zapínáš, kamaráde? Počkej, jako jak, jako Kube, ty máš něco proti panu Jandovi? Ne, naopak. Už se vaří voda, dobře. Už se vaří voda na kávu. Ráno světlo si bez rukávu. A ty tu nejsi. A milá, dej si. Depasí. Depasí. Kde jsem? Kde bych byl? Kde pa bych byl? U basí. Jak říkal Tomáš, tip mě to poznamenal, karta se otočila, panáčkové, víte? Kde řekl bych, že tím správným směrem. To máš na nohách, tak je to dobrý. Peťo, umíješ mi ten hrníček u toho kafe? Ne. Do prd. Tak já si, tak já si ho umeju sám teda. Tak co, ty vole, budete něco dělat, nebo jako? Co zase tady otravuješ s tou píčovinou, ty vole? Mám jít do toho rohu, jak jsi říkal. Jo, běž tam jako komáro, vole, běž si tam lehnout, vole, nebo něco. Stav teda. Budeme prozrazovat to, ne, co ten ne. Takže prostě máme zase něco. Máme zase něco hotového. Taky už to tak nebolelo. To jste se toho dověděli, co? Co vám řekli? Ale ono... Mě taky vadí, když jako mám mít na výkon a teď za tebou někdo přijde a třeba hroch a zeptá se, jestli chceš slivovici, vole. To je na zabití, víš, vole. No já musím říct, že jo, prostě, tak se nenechá hodně nic dělat. Ten je zapálený žamba. Já jsem zapálený až ten podpálený, to je jenom spanout. Co ty tady budeš dělat do soboty, jako? Já toho mám na práci hrozně moc, já musím usměrňovat tebe, Tomáše, Zdenála taky, konec konců, ono to není jen tak, že jo? Ale někdo to řídit musí. Někdo to řídit musí, jsem ředitel tohohle autobusu. Jestli jsi do prdela, aby ti vykousnul horizont, jako. Nervozita, ano, nervozita už pracuje. Co budeš nahrávat teda? No, asi chronologicky, jak to je. Mám zálusk na tvora, že bych s ním začal. To je hezky dobře, panáček se toho nebojí. Jo, ten se toho nebojí, ty vole. To zní jako plán. No, protože ono, a teďka si nebudu dělat prdel, ono je pravda, že to, co tady děláme, je nějak přeskočil hlas, víte? Mutuješ, vole. Tak, no, v 50 skoro, ty vole, to brzo. Ne, je pravda. Je pravda. Máš moudráky vůbec. Ty vole, já nikdy jsem neměl snad, ty vole. Tak to je Mončo, no. Tak ty prvně přijdou. Ne, já jsem jenom chtěl říct, že prostě to, co tady tvoříme, tak si myslíme, že takový konstantní dílo, jako je konstantní celek, za kterým si rozhodně stojíme, jak už jsme několikrát naznačili, je to takový propracovanější, technicky prostě důkladnější. Ale samozřejmě, že každý z nás má svoje určitý favority. Takže když Tomáš řekne tvora, vy nevíte vůbec o co jde, to jsou takový ty naše pracovní názvy, tak my už víme. Takže se na jednu stranu nedivím s tím, že s tím chce začít, přestože to je jeden z těch jakoby top nejtěžších válů. Co je těžký, co je lehkýho, jako Peťo? Není nic, to je právě to, o čem mluvím, že to je celá ta kompaktnost, ale akorát, že prostě jako třeba ty máš oblíbený flák, já, tak ho má i Tomáš. To je dobře, protože tenhle dokument bude už jakoby po desce, zřejmě. Tak mi zkus říct, kdo je tvůj favorit na albu číslo 3. No, a to je, a jsme právě u toho. Tak řekni jednu. Neřeknu jednu, protože já bych toho tvora řekl taky. Mm-hmm. Ale... Teďka třeba to, co tam dělá Milan, je pro mě herně strašně uspokojivý. Je to strašně technický, hraní si s tím. Není to prostě jen takový to klasický bubnování, je to takový to, jako když se prostě opravdu stmelíte všichni dohromady a najednou je tam prostor pro všechny. Ten si tam dohraje, ty si tam dáš svůj díl, Tomáš tam díl a já mám při tom furu prostoru tam dávat taky to svoje. Takže se to strašně dobře hraje. Je to takový, potom z toho vznikne taková ta alchymie, že ty řekneš, je to jeden z těch dobrých a přitom zjistíš, že to je jedna z těch věcí, která si hraje úplně nejlíp. Jo, že ona je tak strašně těžká, až se na ní vyloženě těšíš a až se ti hraje úplně lehce, přestože je těžká. Chápu tu myšlenku, no. Ano. Další věc je, že každý z nás má svým způsobem určitě nějakýho fakt jako top favorita, že vypíchnou a odvíjí se to od toho obsazení, no. To znamená, já můžu říct tematicky, že co se mi líbí nejvíc,
co se napsalo no, jako, jako scénář, scénářem. Pak může říct Petr, co ho nejvíc baví prostě tlouct. Já teďka ještě se k tomu jako malinko dodám odbočím, zase budu takový trošku jakoby hrozně vážný, ale každopádně zůstanu u tebe, protože je tady posun prostě všeho od zrození přes odkazy doby až teďka, co sem děláme. My si jako v globálu vlastně stojíme za těma deskama všema. Ano, jo, když pominu teda vraha, což nám prostě odpusté, my se za to nestydíme. Tenkrát jsme to udělali, prostě to je píseň, kterou od nás asi neuslyšíte live, to je celý, co nebudeme ho hanět, jako, ale to je prostě už ho prostě od nás neuslyšíte živě. Ale prostě, nejsme jediná kapela, která jasně, vyřezává věci. Ale prostě můžeme do dneška koncertně a vlastně i ve světě těch mediálních, nebo mediálních sociálních sítích, jsem chtěl říct, čerpat jak z první desky, tak z druhý a teďka se rodí naše třetí miminko, jo. Tak chci prostě říct jednu věc, že třeba když zůstanu právě u tebe, abych dokončil myšlenku, protože já se vždycky takhle obloukem k tomu dostanu. Prostě přes nějakou stať. Ty textově právě, jak to prostě funguje celý. Tak jsme se dostali do fáze, že třeba já nemám vůbec zapotřebí do toho nějakým způsobem zasahovat, jenom to vlastně spolu konzultujeme, když na to přijde. No zasahuješ, protože můžu říct, že vlastně si u dvou nebo u jedné věcí, 100%, teď nevím, jestli u dvou, jsem tě dokonce požádal o nějaké doplnění. Jasně, ale je to prostě ten přirozený vývoj a právě mě třeba hrozně baví, že teďka, jak jsme to tady už zmínili, že vlastně kolikrát jsme se dověděli, co zpíváš až tady ve studiu, že jo? Ano. Teďka je to takový, že vlastně my už vlastně víme, co tam zpíváš. A všichni si to tady zpívají, vole. Jo, ty texty spolu konzultujeme a hlavně ty vole, ten prostě projev celkově takový, že prostě já si myslím, že ty texty jsou úplně perfektní. Že tematicky vlastně to osloví nejenom prostě tebe, že to chytne, ale jak to funguje, jako ta alchymie je správná, tak se to prostě dotýká i mě a ty texty jsou prostě super. Já osobně teďka nemám zapotřebí, kdyby to někdy někoho zajímalo, že bych něco napsal. Jo, doma slyším třeba, že se hrozně líbily ty tvoje výpravy, nebo tohle říkám oka, třeba někdy něco napíšu, ale vždycky je dobrý, když se ta kapela dostane do fáze, že ten zpěvák si to napíše sám sobě na míru a tím pádem, tím spíš, když vlastně to přesvědčí tamhle Tomáše, Milana, přesvědčí to mě, že vlastně nemám zapotřebí nějaký svoje výpory své fantazie, když tady jsou prostě jasně daný témata, který třeba tebe oslovují, ty nám řekneš, jestli může být, my řekneme ano, a my korespondují s náma, tak jsou prostě perfektní, tak proč bych do toho zasahoval. A zase to působí takhle i v té muzice, že jo. Prostě nám se to hraje, třeba tohle, co tam děláme, jak jsem řekl, strašně prostě dohromady a ty to prostě podpoříš tady tím skvělým textem, tak já si myslím, že to je prostě ta správná alchymie tam, kam jsme vlastně jako chtěli dospět, jo. Jsme ve fázi, kdy vlastně si každý dělá tu svoji polívku a tu svoji omáčku do toho guláše. Ten vývoj šel tak, že vlastně každý si dělá, co chce, ve prospěch celku stejně jako pod tím oronem, pod tou nálepkou, protože to není žádná anarchie, že by si každý dělal, co chce. Ale každý tomu může přidat ten svůj díl, tu svůj myšlenku. Jo? Ať v muzice, tak i v textech. A pak ta mozaika je kompletní. Jo? Takže přátelé, abyste věděli, co teďka zrovna nastalo, Milan dotáčí kytary. Ano. Milane, kde se nacházíš? Jenom věcí na tu hlavu. 30 až 40 vteřin před finišem celé desky. Takže mluvíme o tom, že vlastně základní, to znamená rytmický kytary budou celkově hotový, protože pak nás čekají ještě sóla, vyhrávky, takovýhle ty dokotinky. Čistý zvuky, jiný kravinky. Přesně. Ale vlastně ani ne za den. A točíš celou desku, jo? Teď no, evidentně to tak vypadá, no. A ty jsi člověk, nebo jako, jo, nechci úplně použít. Úplně normální smrtelník, ale kurva sedlo to prostě. Jirko, jak bys si zhodnotil situaci ty u toho balení cigára? On tak překvapil, no. Já jsem myslel, že si dá třeba jako na pohodu ten klíč, co jsme jeli u druhé desky, takže 2-2, no, nebo 2-1. No, ono je taky nutný podotknout, že on i pán Zdeněk. Jo, stal se
jiný režim v plánu. Ano, přesně tak. Vlastně takže... jediné, co se nezměnilo, bylo pro mě, když jsem točil Škopky. Ano. Ale vy to máte trošku jiný, než vlastně na co jsme byli zvyklí do teďka. Hej, kanál tady samej, ty vole. Mít na držce přijde, oni, tak to do nich teče jak do kanálu děkovat. Oni tak kdyby takhle protejkala vana, co? No, otejkala, vole. Ty vole. Samej babula tady. Tak řekněme, že si to Jiří zaslouží teďka, ne? Tohle? To si asi zasloužím, ne? To zaslouží každý slušný člověk. Tak to zase jako... Takhle, ne? No, za korunu flašky. Duk, to byl velký paňák, já to viděl. Spokojenost, Jiří, teďka s odvedenou prací? Hele, včera jsem se trápil, ale jady, to jsem taky. Já budu upřímnej, protože si myslím, že fanovci si to zaslouží. Musíš překonat nějakou trému, zodpovědnost a tohle. Včera prostě jsem se malinko potrápil a dneska už je to pryč a... Na pána. Jedem. Tak super. Jedem. Jsem rád, spokojený. Tak jo. No jo. Jeho vizita se mi dál, my víme, že se strůnu dívá. Takhle bys si to přál a nám se o tom zdívá. Takže já teďka odcházím ze studia, jelikož a protože Jirka dospíval další song. Můžeme mluvit konkrétně, protože mluv to bude... Mluv konkrétně a mluv, co jsi vlastně dělal. Takže myslím si, že Juraj Popol Hariň by teď zatlačil slzu, když by věděl, že jsme mu takhle udělali píseň. Nebo ještě chybí basa, ale song byl pro něj a strašně jsem rád, že ho máme hotovej z části. Nebyl, je. Je hotovej? Ne, je pro něj. Je pro něj, samozřejmě. Takže je hotovej. A měl by radost, no. Měl by radost. To. Je to takový, nechtě... přijde mi to jako, ano, přesně, a... furt světla na tebe, přijde mi to takový... To světla na mě a tady osobní, budu plakat, ne, vole. Přijde mi to osobní, to nevadí, ono si to vypálí potom nějaký. A další věci vám opět poví další aktér, Zak. A co bys rád slyšel? No já, mě by třeba zajímalo, že vlastně teď jsi byl součástí opět, ale už větší části, nejenom věty a doplňky, ale měl si svoji sloku. Takže jak se ti zpívalo, mi řekni. Hele, překvapivě dobře. A víte sami, že jsem to dřív dělal, že jo, v Six Dimension a tak dále. Ale dlouho to nedělal, že jo, takže ono jako... Ale v Oronu to je vlastně poprvé, kdy mám opravdu celou sloku. Trochu. Lidice máš pár, no, ale dobře. Není tak dlouhý. Není tak dlouhý, přesně, tak. Ale jako hele super, já si myslím, že to šlo docela dobře. Mně se to líbilo. Já jsem spokojený s tím, co jsem tady předvedl, důležitý, aby se to líbilo klukům a samozřejmě vám, který na to koukáte a budete to poslouchat samozřejmě, ale nevím, já za sebe můžu říct, že jsem opravdu nadmíru spokojený. Tak. A jak říkal Petr, je to srdcová záležitost, protože Juro prostě nejenom pro nás, ale pro spoustu lidí znamenal hodně, takže Jurko. Takže si myslím, že jsme prozradili dost a někdy na facebookovém příspěvku jsme říkali, nebo myslím, že to bylo pro Spark dokonce, že měli jsme hosta Danielu, jo, že budou ještě nějaký hosty, respektive tak. Máme ESO v rukávu, takže se nechte překvapit, protože říkám, my v tuhle chvíli nevíme, jestli to vyjde dřív nebo později. Takže to teďka říkat nebudeme, každopádně, jak se to říká obligátně, máte se na co těšit. Já do prdele, to tady zase. Těšte se na to. A Tomáš momentálně, konečně, po 75 vypitých pivech a litr slivovice. Vyměnil tamhle ty basy. Za opravdu tu svojí. Za opravdu, za tu, na kterou prostě... Hele. A já bych chtěl ještě být trošku jakoby konkrétní k tomu, jestli se to bude líbit a nebude líbit. Nám je to vlastně vesměs jedno, protože tu píseň jsme opravdu... Já řeknu detail ze skládání. Kluci udělali tu melodii, já tam seděl a jako byla myšlenka Immortal, že se bude dělat jako téma. A ty emoce ten text napsali sami. To bylo dvě hoďky? Dejme tomu ano. Dvě hoďky a na té zkušebně, kdy kluci skládali hudbu, já jsem tam sesmolil. To nitro toho, ten já bych, pocit. Já bych tomu dodal, že to je to nejlepší, že jo? Protože my bychom mohli tvrdit samozřejmě to. Že se to lepilo. Že se to lepilo, že na tom byly mraky, tak. Hodiny a hodin práce. Ne.
Ne. Bylo to emotivní, vyšlo to prostě tak, jak to přišlo, tak to prostě vzniklo. A můžu ještě říct jenom takovou drobnou věc k tomu, že kdykoliv jsme to na té zkušebně, než jsme jeli do studia a hráli, tak prostě zpívám to a jak když, vole, tam sedí, vole, a strunu se dívá, vole. No, chtěl jsem jenom říct, že čtvrtý den je zde. A? To jsem řekl včera v krátkosti, že a? Zítra taky den. Zítra taky den. Ten už nám běží, Jirka dneska zandal zpěvy na pána, nebo teď zandal zpěvy na pána, teď se potí Tomáš. Dáš něco? Co tady děláme vlastně v tom studiu? Nejkrásnější holka z naší ulice. Říká kluci moucha, škodí velice. To si se netrzí vzlet, ne třeba ani pravou nehn. To nám na ní vadí nejvíce. My máme bíhněňky, máme z domova. Mě absolutně rozsekává, že kde on, jsem zvyklý, jo, neposlušné tenisky, Pepa Melen a tohle, ale on stejně vyndá, ty vole, něco, ale já to v životě neslyšel. Co to je za mouchy? No, Pepa Melen, když to je taky Pepa Melen. Ty to zachci, vole. Já si musím dojet tu diskografii. Tam to včera teda bylo právě to jiné, o tom inkoustu, víte? Pecí kapka citronu. Všechno to už znám. Můžem psát. No. A toho bývá i více. I mnoho. Ale víte třeba, co si teďka musí od nás myslet tamhle zde někde, ten tam sedí u té klávesnice, honí tam ty tóny, ty vole. Já myslím, že už nějaký zvyk, jako. Jsme tady po pátý, ne, ty vole. No jo, ale to jeho rodina, ta se s ním musí potom srovnat s tím, až mým odjedem, že jo. No hlavně on se podle mě mentálně srovnává, no, další měsíc. Dneska je to hodně o té base. Takže... Ale musíme také říct, že Tomáš už má taky celý vás za sebou, ještě před zpěvama. Má dva vály. Dva vály, pozor. Dokonce dva vály a jede... Takže teď jede třetí. Třetí vál. To všechno uvidí národ. Ty se připravuješ, protože jsi se dověděl, že se budou nahrávat sola. No to jsem ale vůbec nechtěl dneska vědět, protože jako mě přijde, že já mám ty prsty, vole, jako jeden. To se střepá, tomu se říká, že to střepá. Střepá se to. Zase děláš tráfy, vole, pak tam dá Vivaldiho, jak svině. No jasný. Tak já nic nesmím říct, tak už se mě na nic neptejte. Takže já jdu do režie, protože v režii je Tomáš Krají další kilometry. Jsme mile překvapeni. Už se mě na nic neptejte, bude to lepší. Jdeme do režie, kde pan Zdeněk a Tomáš makaj na base. Já vám do toho nenastupuji. Dáš si panáčka? Na uvolněnou? Zcela výjimečně. Zcela výjimečně, ale jinak si nedáváme, to je jenom tak jako na kameru, aby... Jo, aby jsme udržovali image kapely, ono, ty kurvy mi stejně do toho dali vodu, víš? Tomáši, já v tom mezičase, tyhle, jedeš bomby. A jak se ti teda pracuje? Nebudí tě prdel třeba z tý židle? Ještě ne. Ještě tady nejsem tak dlouho. No, tak to tě jenom právě šlechtí, jakože právě krájíte ty kilometry se Zdenou, ale... Stejně jako od rána, kus dobrý práce. Od rána do noci. Od rána do noci. Tady chcipnu na ruce. Já jsem sociálně indisponován teď. A to vím, řekni něco jinýho. Já tam všichni do píče. No, si myslím, že nebude moc jako objektivní a použitelný tak nějakým hezkým dokumentu, že jo? To stále nejsme žádný aktuality, víte? Filterix.
To je svině. Na Zemix. Ty vole, jsem vohnul jak malej Jura, viděl jsi to? No. Ty vole, a ty plotinky mi zahvízdali, kamaráde, ty vole. Hele, bude, tak budeme objektivní, já to řeknu tak, jak to je. Mě to je vždycky do píči. Mě už to sere, no. Tik tak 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 tik tak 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 tik tak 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 16 000 krát slyšíš ten song. A kdyby to tam na potřetí bylo aspoň, kdo pak nám ji postaví, tak aspoň. A on ten zmrt nepřijde, veď. Tak tik tak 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 tik tak tak tak. Jako seriózně, řekneme to, co se teďka jako stalo. A to se stalo to, že Tomáš má před sebou poslední píseň. Tak to jo, a já jsem si vzpomněl na South Park a na píseň, která tam byla Hodí se k nám, že jsme 4 a Cartman tam zpívá. Kluci, kámoši, v dobrým i zlým jsme vždycky spolu, jsme 4, žijem si, flákáme se a smějeme se, kámoši, kámoši jsme, mám vás rád. Pověděl ten číp a přeplomu, ne, už byl hodnej. No ale já můžu mluvit opravdu seriózně, protože my jsme opravdu takový střihači ještě amatéři, my fakt jako do té televize umíme furt věcí. Jde mi to, víte, před kamerou i za kamerou, ty vole. Jak říkal Zak, ty vole, Tomáš dneska úplně se zapnul a jde na poslední píseň, z čehož teda máme upřímnou radost. Takže ono dneska opravdu se udělá ještě práce dost, ještě to nekončí, máme kolik, 3 hodiny? Půl. Tři, vole, půl třetí. A já jsem se s ním sadil o to pivo, že je do 4 hotovej. Jo. A bohužel jsem mu asi vyhrál. Protože věřím, že to za tu hoďku a půl dá? Dá, protože nevím, co se mu stalo, nevím, ale prostě dává bomby. Je to super, ne? Je to super. Budeme zpívat, bude se hrát na kytaru. A je to super. A je to super. Blablabla. Čau. Tome, ty vole, ty máš hotovo. Ty no. Píče, daj pát, protože ty jsi na tripu, ne? To byl fofr. Páni a dámové. Kolik pa je hodin? Za 5-4. Dlužíš mi pivo? Ty vole, o 5 minut do píči, ty vole. Kurva. Jsem to říkal. Ten prdel, když se ti to povede a musíš platit pivo ještě, ne? Ty vole. Ty vole, ale dobře, ty vole. Tak to nalejte 5krát asi ne. No tak dobře, kurva. Leo, dáš taky? Ale zdenil si to vlastně. A teď bych to stříhnul, pať se jdeme napít, vole. Tome, ty vole. Dneska se ti můžu teprve zeptat, jak se ti hrálo. Dobře, vole. To je dobře, to je skvělý. Výborná práce, máme radost. 3 dny jsem tu seděl a čuměl jak píčus. A zase tady 3 dny budu sedět a čuměl jak píčus. No ale teď už jako... Bez povinnosti, že jo? Tak, na pankáč, přesně tak, přesně tak, na pankáč. Víš, se na tom nejlepší? Nebo ne nejlepší? Kanta se otočá, Zdeno chce pivo. Hovno, ty vole. Víš, se na tom nejhorší? Že já jsem si říkal včera, že mám hotovo a já vlastně hotovo nemám, ty jo. Já vám nastimuluju tu situaci, jo. Já říkám, stoupnu si tam s tím lahváčem, ne, napiju se a říkám, on to dopustil a říkám, ty pičo, se na to tlačí, jak debil. A on takhle skoup to pivo. Přesmá, jaký pivo. Musíme si stoupnout na toho paňáka, ale to je. Sredě to, já mám dneska, ale mě ne. Já mám dneska svátek. Ano, ty vole, on má svátek, ne? Ano, přátelé. Tak si musíme na paňáčka, ne? My už jsme si přáli. No, my už jsme si přáli, jedej. Ty vole, kde je nejmíň? Já chci nejmíň. No, vem si nejmíň. Vem si nejmíň, který je první. Tož. Další je tam, pánové. Další je tam, výborná. Já vás takhle v obědu. To je buzík, vy. Nazdar. Děkujem, Bartko. Proč je pána povedala? Úplně mimo záběr, Luci, ty vole. Dobrý. Co se ptáš, co já? A ty se ptáš, co já? No jak by mi mělo být? To je pršec, mě rejou. Jo. To je hezký právě. Sázej můj kraj, necítím bolest, necítím strach, jestli sáčí rád. Ale je to tak? Okay. No. Jasně, jo? No. To je geniální, za mě je to geniální. To jsou snad Outfield. Lose your love tonight. A bari, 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 bari. I don't wanna lose.
use your love tonight. I told you fucking ambition one. A come on baby for the black steel night. One and one and 20 and 69. You be gone for the love night. What I know I can say. Another picture's a part of the way. I'm gonna find the sun every day. I don't wanna fucking annoying your pussy. Ano, kýtam taký měrný. Pusej! Ne, asi. Ty vole, no, 8.3. pátek, Mezinárodní den žen. Zdravíme všechny ženy, zdravíme všechny ženy. Všechno nejlepší holky, těšíme se na vás, ale my musíme ještě hodně pracovat. Teď se tam odpočinci. Jo, já se převalím. Co? Bejku? Dobrý, to mi stačí. Je dobrá. Hello everyone. A guten Tag. Guten Tag. Dej to celý. Dej to celý, já si myslím. Ty vole, ty je to nádherný. A do konce to dáme teda, jo? Jo. Koberec. Nech to tady tuhle tu část až do konce bych nechal. Jako i tohle? Ne. Jo, to, jasný. To jsme teďka měli, teď je to krásný. Tak jdeme. Jo? Ty vole, normálně mám husinu jak zmrz toho, ty vole. Ale si to musíme nahrát. Návštěva. To mi neříkej, kdo by za náma mohl přijít na návštěvu. Ty vole, vlastně takový jako to, skoro šéf, vole. Jo, tak to je, to je klika, já jsem chtěl říct, že nějaký foutek přijel. To máte, jo, nazdar, čau. Čau, čau. Nazdar, šéfe. Ahoj. Čau, čau, zdar, Tome, čau. No, těšíme se, vole, tak pojďte mi to ukázat. Jsi jel vlakem, vole, hrdino. Fakt? No, pane. Jsi vlakem, ne? Prosím? Jsi vlakem, ne? Tyhle, ne, děkuju. Ale čekal jsem tuto otázku, čekal jsem. Pražák, víc, ty vole. Čau, takovou. Ahoj. Zdravíme práce. Běžte si tam vyřídit, pozdraví. Čau, Zonál. Tomáš, ahoj, Zonál, nazdar. Super. Tady někdo za náma přijel a už jsem tady chtěl hudrat. Že nějaký flouci za náma jedou, víte? To jsou hluváti, víte? No, hej. Jaká byla cesta, dobrý? Ale cesta byla úplně v pohodě, tyhle, na minutu přesně. Co víc si můžeš přát, vole. Pracoval, vole. Ty jsi jel za zahraničí nebo našema spojema? No, regiožit, no. No, tak to bylo... Takže, poklona, český. Za reklamou pod kilo nejdem, jo? Jasný, jo. Dobrý. Hele, kluci, Karol se moc vmluvá. Ale bohužel má vlastně žena jako v prdeli nemocná, jezdí po špitálech, děcko do toho něco. Chápeme, jo. To nic vážného. No, jako tak musí vozit po špitál, no, takže to je taková prča to není. Takže jsem tady já, abych to všechno nasál. Okay. Tak si pak pohovoříme, rád bych, abyste pustili, co máte hotovo. Mm. A protože já potom udělám report do Sparku, jako stránku, já pak si budu povídat, jak dál, a tak chci vlastně jaký při práci, že jsme se neviděli. Určitě, paráda, super. No nemáš abstiák, vole. Ne, jenom trošku. Jsme rádi, že jsi přijel ty, že jsi udělal čas a s Karol snad bude v pohodě s rodinou, ale hlavně to dopadne všechno dobře. Dobrý. Určitě musí. Se nezlobíme se, jako, že to není prostě v žádném případě. To jsme rádi, že jsi přijel. My touhletou cestou přejeme a těš jako v pořádku. Hodně zdraví a držíme palce, jo. Ty jako se jste hodně, ale... V moderní době tak už natáčet, vole. No tak ty vole, tak ty jsi... Nemůžeš jít v jestini. Je pravda, já jsem prdel. Teď jsem ti říkal, co se tady děje, že celou tu dobu. Ono se tady nechlastá jenom jako prostě. Ono se tady chlastá až hodně. My jsme dneska ráno přestali teda jako. Dnešní plán byl nechlastat. Kluci přestali, já jedu furt. Jasně. Kdyby jsme to počítali ráno. No. A jsme na 5 litrech slivovice a 100 pivech. Za 4 dny. To není špatný, ty. Máme, víš co? Záleží, jak to bereš. Máme už takový delirium jsme měli ráno, tohle. Jsme tam hodili jak zombíci. Ale to máme hotovo. Takže alkohol pomáhá jako vašemu umění. Jeden zpěv a nějaký sol. Mě až po. To by až po. Mě až po, abych nemohl běhat pak.
No tak to je jasný, že jo, to jsme zodpovědní, že jo, vždycky chlastají jenom ty, co můžou, že jo. Zdeňka sere jako ta špína, ale já ji tam prostě chci nechat, ty vole, prostě. Mě nevadí, jak to drnčí. Tak ukáž ještě jednou. Jaký nehezký je to. Já přes toho Vikinga jí zde. Ticho. Ty udery tím trsátkem, kde se dobře? Ne, spíš to drnčení, jako. No a to není špatně. A tady se podepíšu, jak vždycky říká Jirka, já tam tu špínu chci tady zrovna, jakoby víc. No, nevadí. Ono je to podle mýho ruku v ruce s tou basou. Tak je taková kupata. Dobrý den. Co děláš, Jiří? Co dělám? Dělám Necronomicon A. Co to znamená? Co znamená, že za mě, teda já musím osobně říct za mě, jsem na tohle dílo pyšnej, protože jsme se rozhodli udělat, už to můžu říct, protože to vyjde po zléze, že jo? Takže jsme udělali jakoby dvojsong s krásným příběhem. Musíte se ho poslechnout, říkat vám ho nebudu. A první půlka je hotová. Takže dohraju druhou půlku, dospívám druhou půlku. A vlastně už je prostor už jenom na Milanovi dospěvy a finesy a šperkování. A už jsou na cestě featuringy, které budou na desce, takže... Ještě dneska to bude, si myslím, hodně veselé, hodně veselé. Hodně veselé a hodně perné. Ano. Tomu je to ty. No tak jako já jsem spokojený. No. Je to super, muzika krásně kvete, rozvíjí se to. No my jsme taky kvetli pěkně, si no. Myslím. Nám se tady rozmnožil takový nešvar, víte. A prcat to není teda, prcatně ne. To, jako, že by to bylo dobrý, jako nějakou, jo. A on to točí hezky. My tady vedeme normální, točíme. My tady vedeme normální debatu. Točíme teďka mezinárodní nahrávání. Ano. Slovenský. Podívej se, jak ty kluci pracují. Tady pracuje Mr. Zramchat. Valko. Maká. Ano. Budeme chrochtat, to je v pořádku. Tady je dozor. Martin už má naspíváno. Zrovna stáhnu ten basák ještě. Lepší. Za mě lepší, že je tam sám, přesně. A tak tohle je heavy a ty přijdeš s Bekíkem. Rozhodně lepší, rozdělený. Já bych to viděl. Kurva! To? Já si myslím, že... Nice job. Výborně. Dobré. To bylo... Popíči kotol. Very good. Slovo immortál musí mít tlak do piče. Ano, děž. Jde o mi immortála. Portál spad z toho trůnu, vole. Říkal, co oni tam dělají? Gadžové, pojebaní. Takže zhruba takhle, to je plán, jako. Dobré. Panáka, měli jsme? No, to bude dobré, hej. To je dobré, že? Lučo, ty si ticho. Jak na fotbal. Tak jsem kričal. Mě bylo kričáš. Maník pičo. Maník pičo, hej, pojebe. Alebo GoPro záber. Jasné, nemáme spoločnú fotku všetci. A GoPro záber by mohol ísť do toho klipu. No, ako konečná, keď to všetko stihne, tak všetci by sme boli. Den poslední, den odjezdu. Přátelé, máme hotovo. Yes, baby. Máme hotovo o den dříve, o celý den. Původně tohle, to, co teďka tady děláme, měla být neděle 10. března léta pláně 2023, ale 2024, sorry, no, tak jsem taky jenom člověk, nevíte? Ne. No to nejsem, no ale dobře, můžu si to myslet. Každopádně takhle ve čtyřech s tím pánem, který ještě spí, jsme udělali takovou práci, že jsme fakt získali celý jeden nahrávací den. Plus teda bonus, o kterém teda já mluvit nebudu, protože někdy si říkáme, že to na tohle se budete dívat současně s deskou, někdy možná říkáme, že to bude před, takže nebudu... Já myslím, že jsme tam napráskli možná něco, co jsme nechtěli a pak jsme dělali tajemný, no, že to tam má bejt a nemá bejt. To ještě oni neví, že já to projedu tak 549krát a ty tajemný věci jako vystříhám. Každopádně jsme rádi, že jsme tady byli, že jsme takovýhle věci spáchali. Vzpom to!
Pach, přebíjí. A za mě osobně spokojenost ne na 100, ne na 200, ale na 1000000%. Mě nejvíc vlastně na nahrávání desky baví to, že jsme, co jsme chtěli, tak to vyšlo. Tam nebyl jako takový moment, že bychom řekli, ty vole, škoda, že takhle, tadyto, tohleto. Prostě jak jsme chtěli, tak to bylo, všechno klaplo. No hlavně to, co jsme... A s časovým úsekem ještě to, zkráceným. Hlavně to, co bylo v plánu vlastně se songem, který má nějaký featuring, tak ta představa byla na víc jak na 100% naplněna zatím. Ač jsme se tam mordovali jako docela, ale operativně. Jo, nebylo to od věci jako. Tvořili jsme tvůrčím způsobem. Ano, ano, použijeme, oni vždycky na mě koukají, kde to je slova Miloše Kopeckýho z filmu. Zítra to roztočíme trošku. Já jsem pracoval ve stínu celý den a to tvůrčím způsobem, víte? Ano. Makali jsme tvůrčím způsobem a i když, jak říká Jirka, byl tam jakýsi problém, tak my jsme stejně ten problém vyřešili tak, že máme 24 hodin k dobru. Je takže to, jsou všichni doma už se těší, protože tatínek přijede. Jo. A sousedi tady taky budou rádi, sousedi taky budou rádi, že tady po tom týdnu se stane ten bordel. Víte! No a třeba to dopadne a ta udírna letos bude tady už zde. Ale já bych navrhnul takovou letní brigádu, že bychom sem přijeli a tu udírnu mu postavili. Říkal jsi letní a nebo lední? Letní. Já jsem zrozuměl, že říkáš lední brigádu. No tak můžeme vzít lední medvědy sebou. To je jako brigáda v lednu, víš? Čtyři medvědi na cibulce, vole. Brazírny cibulce. A jelikož nevíme, jestli to teda budeme stříhat tím, že jsme něco práskli a poje to ven, nebo nepůjde, anebo nepůjde, tak když to stříhat nebudem, tak já touhletou cestou poděkuju Štefanovi Skokanovi, Martinu Hudoudíkovi, Jožovi Kováčovi, Martinu Pazderovi, a teď Valkyr, abych se neplet, myslím... Jsme nekomolili frontman z kapely Ramchat, tak. Nebudem komolit můj jméno. Kluci, zatím touhleto cestou moc děkujem a jelikož ten featuring bude větší, tak už teď poděkuju Tomáši Hospodkovi, Mírovi z Inner Sphere, poděkuju Danu Frimlovi a Davemu Kredlovi, včetně Martina Homy a všem, který se na tomhletom songu vlastně podíleli a odvedli víc než 100% práce. Tam je lidi, víte, to je chlupatý. A já, když už jsem teda v tom děkování, nebo když jsme v tom děkování, tak úplně pomenu tu muzikánskou stránku a poděkuju samozřejmě taky nejenom Zdendovi, ale jeho ženě Bače. Ano. Protože jsme tady za ty léta, co jsme jezdili, se tady cítili jako doma. S pohostinností, přiměnili nás vlastně do svého kruhu a strávili jsme tady, myslím, pěkný chvíle, když jsme si opravdu dali sklenku. Třeba tady ty ovocný destiláty, jo, jako ty byly moc dobrý, víte? Ne, opravdu děkujeme. Samozřejmě tímto zdravíme i Bereliku, jejich dcerku. To je mimochodem ta bubenice, kterou jste tam možná viděli. Mladá nadějná bubenice. A ještě bychom se chtěli jakoby lehce omluvit těm lidem, kteří nám psali před odjezdem do Brna, že by se za náma chtěli podívat. Ovšem, během nahrávání se nám nikdo neozval a jestli měli plánu přijet v sobotu, hele sorry, byli jsme moc rychlí. Už to nebudem. A jedeme domů. Tak jestli budete ťukat na sorry dost na dveře, tak vám nikdo neodevře. Maximálně zde nám. Ale ten už včera prohlásil, že si bere dovolenou. Zavřu krám, ten práskne dveřma až upadne klika, vole. Víte. Dobrý, takže budeme balit. Oron se loučí? A ještě máme nějaký doplnění. Den poslední. Pápa. Nemine tě to, den poslední. Je to za náma. Děkujeme všem. Ahoj. Tak, ahoj. Ahoj. My jsme zbalení. A Abfár. Abfár. S bohem Sonidos.